roce 2019 jsme se rozhodli vyjet na španělsko-portugalský roadtrip, jehož náplní bylo hlavně lezení, káva a utíkání před vlnami. Tady mává Kačí, David, Domča, Tomáš a pod námi Arko. Na silnici jsme strávili téměř 19 hodin v kuse a každý jsme naspali odhadem 3 hodiny. A protože jsme vyjeli na Vánoce, nemohly chybět vánoční písničky. A po 19 hodinách řízení jsme dorazili do lezecké oblasti Margalef. Tam jsme si dali první ranní kafíčko, vyzkoušeli si naše luxusní ubytování na následující 3 týdny, kluci si vylezli první cesty a vyslali jsme drona na jeho první velkou výpravu. Další zastávkou byla lezecká vesnička Čulia, která se ukázala být highlightem naší cesty. Blízko jsou olivové sady, které můžete využít jako parkoviště a hotel. V centru mají lezeckou kavárnu a obchod se sprchami i malé obchůdky pro nákup potravin. Ve skalách najdete nespočet cest pro pokročilé lezce s nádhernými výhledy, jako jsou tyhle. Lezeckých cest je tu opravdu mnoho a cesta k těm nejbližším netrvá ani 10 minut od parkoviště. Cestu Sibebes no Conducas si kluci vybrali kvůli téhle části, kterou se nám podařilo zachytit na drona. A v tom úplně nejvzdálenějším bodě od domova se nám stala taková nemilá věc. Co se nám stalo? Při zasychání lepidla jsme se byli podívat na místní vlny, které byly prostě boží. Follow me down the
there's no one around. Lay back and take your socks and shoes right off. That natural light is so damn polite, can make you feel just like you were young again. Vlny nás na naší dovolené celkově dost fascinovaly, proto máme plno záběrů od moře. Standing underneath the rows of trees, I can see where the ocean is. Drsný DVSka by to Tome teda asi byly. Tak radši pojďme víc na suchu. I will see you where the ocean meets the sky. Under your toes, the fire grows. You are ready for a different kind of life. Just shining forward, the wind is cold. You must return to the wild. Just shining forward, the wind is cold. You must return to the wild. A ještě tam držíš dvě rozpadlý padla. Co tam taky rozpadlý dvě? Ty ale na teďka pomalu jistě. No, tam jsem zabloudil. No, právě vylezli 7B plus 7C podle portugalského průvodce. A bylo to moc pěkný a řekl bych, že to bylo trošku lehčí. Takový 7B.